Vyhledávaný podzimní veletrh Zahrada Čech proběhne letos tradičně v průběhu devíti dnů, a to v době od 11. do 19. září. Od loňského roku se může proslulá litoměřická akce pišnit titulem Největší zahradnický veletrh České republiky pro rok 2014. I v letošním roce nabídne vyhledávaný sortiment, jako jsou sazenice, ovocné i okrasné stromky, květiny, trvalky, belinky, ovoce, zeleninu, cibuloviny, bonzaje, skleníky, novinky v zahradní technice, zahradní nábytek a Domácí potřeby, bytové doplňky či chutné potraviny. Návštěvníci se mohou těšit na tradiční i nové vystavovatele a také řadu novinek. Přípravy na podzimní zahradu Čech jsou v plném proudu a v současné chvíli už máme kapacitně vyprodáno cirka 80%. A nicméně těch 20% se nebojíme, že by se nezaplnilo, protože poslední týden je takovej nejaktivnější pro ty opozdilce. My bychom chtěli nalákat na úplně dvě nové novinky letošního ročníku. A první je expozice HUB, se kterou nám pomáhá mělnický mykolog pan Jaromír. Mír malý a v podstatě ten, včetně poradny, se bude starat o celou tu expozici a bude návštěvníkům vysvětlovat a ukazovat, že existují nejenom jedlé a nejedlé houby, ale také třeba léčivé. A druhou novinkou bude pavilon vína. Sice tohle to už na výstavě bylo, ale ne v loňském roce, takže to považujeme za malou novinku a bude to v pavilonu T a bude to prezentace nejenom českých vín. Zahrada Čech bude zase doplněna o bohatý kulturní program. Každý den bude patřit jinému interpretovi a zároveň i jiné společnosti a začínáme první dne, prvním dnem, kdy vystoupí kroky Michala Davida a pak to plynule pokračuje Petrou Černockou, Českou, nebo Jihočeskou, Dechovkou, Babouci. A bude tady Marcela Holanová, bude tady Vláďa Hron, budou tady představitelé muzikálu Mamma Mia a, a, a tak dále. Takže ten program je opravdu bohatý. Tradiční významní partneři Zahrady Čech opět vyhlásili soutěže, které se budou v rámci akce finálně vyhodnocovat. Hned první den se ujme regionální agrární komora Most slavnostního vyhlášení soutěže regionální potravina Ústeckého kraje a potravinářského výrobku Ústeckého kraje, kraje přemysla Oráče. Sobotní den bude patřit časopisu Receptář, který bude vyhodnocovat nejlepší recept na téma plackování. Proběhne také semifinále a finále soutěže zelí roku 2015, vyhlášení třetího ročníku soutěže Nejkrásnější zahrada a vyhodnocení soutěže na téma čely papričky. I v rámci ostatních dnů budou probíhat soutěže menšího charakteru. Každý návštěvník tak bude mít možnost si odnést řadu zajímavých cen. Po dobré zkušenosti nabízí výstaviště také letos možnost zakoupení vstupenek v předprodeji a to různými slevami. My jsme zopakovali to, co jsme udělali v loňském roce, to znamená předprodej vstupenek. V současné chvíli ten předprodej je možné si zajistit na dvou místech. První je na infocentru města Litoměřic na Mírovém náměstí, kde ten počet vstupenek na prodej není omezen a může si každý koupit jakoukoliv vstupenku. A ta výrazná sleva tam je cirka až 50 korun na vstupence. A co se týče té druhé varianty, tak to může Objednat u nás. Na našich webových stránkách jsou pokyny k objednání těch vstupenek v předprodeji, ale tam je omezená kapacita, to znamená, že, nebo určený počet těch vstupenek, to znamená, že minimální počet je 10 objednaných vstupenek.